vítám tě na releaseu desky Izomandias 2. Dneska je 16. září 2023 a je to tady. Izomandias 2 je konečně venku. Jsou tady lidi, je to narvaný, hala 40, výstava, kérky, všechno možný. Pojď se se mnou podívat, jak to tam vypadá. Stojíme na rohu, pálím žit na rohu, naproti a vypu paneláku na rohu, pijeme na rohu, s rodinou na rohu. Je tady totálně namrdáno lidí, kámo, venku je fronta jako kráva, je vedro a můžeš se tady občerstvit samozřejmě Sentexem. Vrátil Vary na mapu, brácho, haha. Tady si můžeš udělat glitrový a kamínkový ank a její milion plus logo, vypadá to fresh a určitě si tím opestříš svůj drip. Takže tohle byl release desky Izomandias 2, doufám, že posloucháš všechny tracky detailně, budeš na všech akcích, na tour, na festiácích, na všech shows, doufám, že si to celý